Dobrý podvečer, vážení posluchači. Máme opět pondělí, máme opět 17 hodin a jako každé pondělí v tuto dobu je tady pro vás a s vámi pořad nad dopisy posluchačů. A bude zase asi velmi, velmi výživný. V první řadě, když na svobodné vysílači pan VK opět manipuloval s posluchači, tak uvedli tam pána, který podal na SPD žalobu na zrušení činnosti. Jenom upozorňuji pro posluchače a příznivce SPD, že takovýchto žalob jsou mraky. Totiž podle našeho právního řádu může podat žalobu kdokoliv na kohokoliv pro cokoliv. A je potom jenom na soudu, aby uznal, zdali je spáchán nějaký protizákonný čin, pak se to šetří. A ani kdyby se to soudilo nebo šetřilo, tak není jisté, že by rozsudek byl nakonec nebo usnesení soudu, tak jak si to vám papežík představuje. Takže tam bylo uvedeno všechno možné, jenom tam nebyla uvedena jedna zásadní skutečnost. A tou byl důvod, proč byl pan papežík vyškrtnut. Tím důvodem byly exekuce a jeho osobní zadlužení. Já si nedokážu představit, jakou smršť mainstream by proti SPD rozpoutal, kdyby se dozvěděl, že kandiduje člověk, který má rozhodovat o jiných, o státu, o společnosti a sám si nedokáže uspořádat a uřídit vlastní život. To by byla smršť, vážení posluchači. Každá strana v našem politickém spektru, která něco znamená, nehovořím o těch pěti stranách, které mají 20 příznivců nebo členů, jeden, dva, tři členy a 20 příznivců, mluvím o stranách, které něco znamenají. Žádná z těchto stran by na kandidátku člověka, který potom na sebe vyhlásil bankrot, tedy do insolvence, by nenechala na kandidátce. A tento důležitý fakt v tom pořadu nezazněl v rámci objektivity. Z toho důvodu Martin Dukát, který čte diskuze na rozdíl ode mne, protože já opravdu na to nemám nervy, tak a je to ztráta času pro mě taky, zkrátka udělal to, že si našel na veřejně dostupném rejstříku insolvencí insolvence pana Kamila Papežíka, skopíroval je a dal to na diskuzi Aeronetu, aby ti diskutující viděli, proč byl tento člověk vyloučen. A co se stalo? Rázem se dostali všichni členové Svobodného rádia na blacklist. To znamená, že znova opakuji, já tam nikdy nechodil na Aeronet. Opravdu jsem tam nechodil. A od té doby, z loňského roku, kdy jsem zjistil, o co tomu člověku, kterého nikdo nezná, zná ho jenom pod jakýmsi pseudonymem, tak VK, tak od té doby jsem tam už vůbec nechodil. Ani jeho články, které mi občas posíláte, nečtu, protože já to považuji za manipulaci a řeknu proč. Za chvilku. No, ale všichni členové Svobodného rádia se nedostanou ani na stránky Aeronetu. Každé médium, dneska i mainstream, alternativa, všechna média, ať už tištěná, mluvená nebo televizní, mají administrativanou, mají zkrátka kontrolovanou diskuzi. Protože kdyby to nebylo, tak byste četli jenom urážky, sprostoty, vulgarizmy, no něco opravdu příšerného, protože to, co nám chodí za příšernosti, tak to opravdu mezi slušnými lidmi nemá co dělat. A tak se takovéto příspěvky samozřejmě nedávají. Takže ta administrovaná diskuze je všude. Já neznám jedno médium, ani alternativní, které by to nedělalo. Už jenom proto,
že musí dodržovat zákony a musí rasistické, nacistické a vulgární příspěvky musí eliminovat. Jinak by si koledovali o nějaký průšvih. Ale stává se i na Facebooku, že jsem velmi často zablokován, stejně jako ostatní naši členové, kteří tam dáváme příspěvky, které se tomu českému cenzorovi na Facebooku nelíbí, a tak nás zabanují, zkrátka nás zablokují. Nemůžeme tam dávat příspěvky, ale můžeme číst ten Facebook, ty ostatní příspěvky můžeme číst, můžeme se tam dostat. Stejně tak na mainstreamu. Když tam napíšete do diskuze něco, co se té redakci nelíbí, třeba novinkám, tak vás vyškrtnou a na určitou dobu se tam nemůžete vůbec přihlásit. Ale ty novinky si můžete číst. Stejně u nás, my tam nedáváme ty sprostoty, které k nám chodí stále víc a víc, a teď před volbami je to úplně příšerné, ale nikomu z těch, který tam nedáme ten příspěvek, tak nebráníme, aby nás poslouchal a nebráníme, aby četl naše stránky. Aeronet.cz nám zabránil, abychom nemohli, celá redakce, abychom nemohli ani otevřít jejich stránky. Toto, vážení, si nedovolil ani nejhorší mainstream v této republice. Něco podobného si dovoluje Kim v Severní Koreji. A já mám obavy, že právě touto cestou se začíná ubírat Aeronet. Takže ještě jednou. Jenom proto, že jsme, konkrétně Martin Dukát, okopíroval z veřejně dostupných zdrojů, prosím, to je pro všechny. Okopíroval dvě insolvence, jedna skončila, druhá začala. A bez jakéhokoliv komentáře to umístil do diskuze Aeronetu, aby bylo vidět, co schválně nebylo při těch útocích na SPD, co nebylo řečeno. A výsledek je ten, jak jste slyšeli. Další věc. Já už jsem to několikrát říkal a jsem strašně rád, že přes rokem jsme se postavili ostře proti výpadu pana VK. Mimochodem, budu ho jmenovat tě tak, jak ho nazval jeden z posluchačů, který tam volal do diskuze, a jak už jsem teď dostal mail, tak už je také snad zablokovaný jako většina lidí, a píšete mi to hodně, že když nesouhlasíte, tak vás zablokují. A ten nazval pana VK Vencou Konopníkem. Je to krásné přirovnání, VK Venca Konopník, protože ať už se jedná o kohokoliv z politických stran, které jsou v parlamentu, tak tam je to úplně jasné, ale pokud se jedná o kohokoliv z alternativy, i ti lidé se k jejichž názory se nestotožňují, nebo mám naprosto opačné názory, přesto ani jeden jediný z nich, prosím vás, se neschovává za nějaký anonym, neschovává se za nějaký tajúplnou osobnost, a podle informací, které jsem dostal, a znova říkám, jsou neověřené, protože se ověřit nedají, ale ono to bývá taky tak, že aby se manipulovala veřejnost, tak se vytvoří pseudo alternativní web. Tam se dostávají, BISKA dodává, nebo úřady jiné dodávají relevantní informace, které by se stejně potom třeba nakonec veřejnost dozvěděla. A jsou prezentovány tak, že si získá ten člověk velkou důvěru u těch čtenářů nebo posluchačů. A pak se tam šoupne to, kvůli čemu ten člověk tam vlastně je. To znamená dehonestace někoho, kdo je potřeba likvidovat. V tomto případě se jedná o SPD. Před volbami v loni, si to určitě pamatujete, pseudoproblém, kde byly manipulativně uvedeny data s tím, že SPD
se řídí názorem mainstreamu. Byla to lež. My jsme se k tomu okamžitě ozvali, uvedli jsme to na pravou míru, tak, jak to bylo, a rázem pan VK u nás skončil a já jsem tomu byl rád. A znovu opakuji, že jenom zájem posluchačů, protože byl enormní, tak mě zabránil tomu, abych to neukončil už dřív, protože ta manipulace se mi nelíbila. A vždycky jsem se to ke konci té hodiny snažil uvést na pravou míru. No, to je už pláč na špatném hrobě. Nicméně, potom se zase tvářil pan VK, že se snaží podporovat SPD, ovšem až do doby měsíc před volbami. A je to tady totéž. Je to totéž. A jestli si myslí, že tím uškodí SPD, tak se velice, ale velice mýlí. Stejně tak, jako další lidé, kteří jsou placeni zřejmě proto, aby rozbíjeli jedinou národoveckou stranu. Bohužel mi píšete i vy, naši posluchači, kteří jste znejistěni těmi vývody a články, které se tam dočítáte. Moje rada, berte všechno, co se dozvíte a nebo čtete na Aeronetu, berte to s velkou rezervou, prosím vás. A mějte na paměti, že existují zpravodajci, celé týmy, které na tom pracují sofistikovaně tak, aby to vypadalo věrohodně a přitom manipulují veřejnost směrem, kam chtějí. V tomto případě proti důvěře jediné nebo jediného hnutí v parlamentu, které prosazuje vládu lidu, tak, jak o tom hovoří naše ústava. Prosazuje přímou demokracii, prosazuje pronárodní a vlastenecké cíle. A ta, stejně jako v celé fašizující se Evropě, tak ta vadí. Podívejte se jenom, jak už dneska tady se manipuluje o Salvínim, že něco je sliboval a je to vítač. Zase jsou to lži. Platí to o Viktorovi Orbánovi, na kterého se tady u nás nadává. Samozřejmě to platí o Ruské federaci, že na té se vůbec nenechá nit suchá. Platí to o Gertu Wildersovi. Platí to zkrátka o Marine Le Pen, o všech národoveckých stranách v rámci celé Evropy to platí. A teďka vysvětlím, prosím vás, to, jak to ve skutečnosti je s tím původně prosazovaným vystoupením z Evropské unie, které prosazovalo SPD. SPD zjistilo, že v současném složení, a to prosím, poslouchejte pozorně, v současném složení sněmovny a senátu není šance na to, aby prošel zákon o obecném referendu bez jakéhokoliv omezení. Například, když laškoval Andrej Babiš s SPD s eventuální spoluprácí vládní, tak se na toto téma s Tomiem bavili a Babiš řekl, že to podpoří, ovšem, že se v referendu nebude smět hlasovat o mezinárodních smlouvách. To je totéž, jako kdyby se si někde zaplatili obědy, ale oni by vám řekli, že to zaplacení těch obědů se nevztahuje na masné potraviny, ale pouze na vegetariánské. Pokud byste nebyli vegetariány, no tak na to nepřistoupíte. Takže je naprosto jasné, že tento stejný problém existuje u všech evropských zemí, které odmítají fašizující se nadřazenost Evropské unie a především Evropské komise, kterou nikdy nikdo nevolil, která tady Evropskou unii, celou Evropskou unii, cpe do jakéhosi superstátu. To znamená, že z jednotlivých států se snaží udělat jenom gubernie bez jakéhokoliv práva rozhodovacího o obyvatelích svých zemí, o zákonech, o daních, o policii, o všem, a chtějí vládnout celé Evropě. Je to svinstvo non plus ultra. A protože není šance
současné době v České republice vystoupit z Evropské unie, řeknu, jak to je v Lisabonské smlouvě, je paragraf o tom, že se dá vystoupit z Evropské unie. Ovšem, buď na základě referenda, anebo na základě ústavní většiny sněmovny a senátu. A když se podíváte na složení sněmovny i senátu, tak si musíte uvědomit, že to nemá šanci. A protože tato většina ústavní nepřipustí ani toto referendum, tak zkrátka není možnost, jak se z těchto okovů, jak se jich zbavit. A proto ty národovecké strany napříč celou Evropou, Salvinim počínaje přes SPD k Marine Le Pen konče, Hertu Wildersovi a dalších, včetně svobodných v Rakousku, tak došli k názoru, že jediná možnost, jak eliminovat nabubřelou, diktátorskou a fašizující se politiku Evropské unie, Evropské komise, je maximální úspěch ve volbách do Europarlamentu příští rok v květnu. Tyto volby se budou konat v celé Evropě, prosím. V celé Evropě. A už dnes mají ti eurokomisaři, ty, které nikdo nevolí, tak už teď mají stažené zadky. Protože jsem četl na jednom serveru z Belgie, že se Evropská komise obává nárůstu extrémní pravice odpírající migraci, nárůstu popularity těchto extrémistů, pravicových extrémistů, kteří mají možnost a šanci, že v příštím roce v květnu získají při těch eurovolbách onu potřebnou blokační třetinu. To znamená, že pokud by se opravdu v těch volbách do Europarlamentu tyto strany, a znova opakuji, je to strana Fronta, Marine Le Pen, je to Léga Matea Salviniho, jsou to Svobodní z Rakouska, je to strana Herta Wildersa a samozřejmě jsou to Maďaři, Poláci, kteří také nemilují tento nadřazenost tohoto útvaru. Tak pokud skutečně uspějí, tak tam je šance na to, že by se ta blokační třetina a možná i víc těch našla. A v tom případě by Evropská komise byla nahraná, protože Europarlament nemá zákonodárnou moc. On nemá právo navrhovat evropské zákony. To má jenom Rada Evropy, což jsou premiéři nebo prezident, v některém případě, například Macron. A potom Evropská komise, tedy eurokomisaři, kteří nejsou nikým voleni. A pokud by se tato blokační třetina, a nebo znova opakují i víc, objevila v Europarlamentu, žádný zrůdný další zákon, například Dublin 4 a další globální kompakt a takové věci, by nebyly schváleny. A tím, že by to ta blokační třetina zablokovala, nikdy by se to neprojednávalo. Z tohoto důvodu, jak jsem vysvětlil teď právě, proč SPD od naprostého a tvrdého vystoupení z Evropské unie přešlo na snahu zablokovat tyto neomarxistické zákony a vůbec předpisy, které nám ta Evropská komise předkládá teď na běžícím pásu, například ozbrojení Evropanů, protože například Němci nebo západoevropané nesmějí nosit nože, a proto jsou tam dnes a denně, každý den někteří v té Evropě ubodáni, protože se nemají čím bránit. A podívejte se na Chemnitz, jak se tam taky o tom lže, ale to je zase další otázka. A právě proto, aby se ta Evropská unie zablokovala a změnila potom na unii něco podobného, jako bylo dřív Evropské hospodářské společenství.
To znamená na Unii národních suverénních států. Dneska nejsme suverénní. Dneska jsme kolonie, protože tady platí zákony Evropské komise a neplatí naše vlastní zákony. A to by se mělo změnit. A toto je získání v těch eurovolbách, tu blokační třetinu, toto je jedna z cest, jak se z té Evropské unie dostat. A jsme zase u pana VK, který nadával i na EHS, Evropské hospodářské společenství, že to je globalizátorské a takové. A to zřejmě chce manipulovat, protože ne chce, on manipuluje, protože pochybuji, že by nevěděl, jak to chodilo, když nebyla Evropská unie, ale jenom tohleto EHS. Tam totiž platili v každém státě, který byl účasten na Evropském hospodářském společenství, suverénním státem byl a platili zákony, daně, všechno. Evropské hospodářské společenství do chodu z toho účasteného státu naprosto nezasahovalo, protože to bylo společenství pouze hospodářské. Samozřejmě s volným pohybem osob, financí, zboží a tak dále. Ale neexistovalo, aby si vymyslelo vedení EHS, že musí být zákon, že nesmějí tady být žádné zbraně a všechny státy by to museli poslechnout. Neexistovalo, že by se dalo nařízení a kdo to neposlechne, bude dostávat 250 tisíc euro pokuty za jediného nepřijatého migranta, tak jako to tady vykřikovala Evropská komise. Takže řeči o tom, že EHS je globalistický podnik, tak jsou řeči, které jsou manipulativní, zavádějící. Ano, žijeme v globálním a globalizujícím se světě, s tím nic nenaděláme, protože to bychom se museli odtrhnout a vzít tu naši republiku a odstěhovat ji někam do Tichomorského ostrova, aby okolo nás bylo 5000 kilometrů vody. Jinak to nejde. Ale můžeme se usilovat o to, aby nám tady neporoučeli a nedávali nám rozkazy nějací vopilci z Bruselu. A to je snaha, a znova to opakuji, současných národoveckých a vlasteneckých stran napříč celou Evropou, aby se Evropská unie změnila na združení naprosto suverénních a svobodných evropských států a ta spolupráce by opravdu spočívala jenom ve volném obchodu bez secla, ve volném pohybu osob bez hranic, pokud by tady nebyli migranti, samozřejmě, to je jiná věc. Tady by hranice byly na místě a bylo by na místě nejlépe zadrátované hranice, podobně jako to má Maďarsko. Ale řeči o tom, že i to je špatné, tak samozřejmě je to projekt společný. A když si vezmete slovník naučný, tak globální znamená celosvětový. Od slova globus, země koule. Takže je to globalistický podnik. Ale globalistice nebo globálnosti se nevyhneme. To bychom nemohli fungovat. Internet například, Facebook, protože to je taky globalistický podnik. Takže toto jsou vše manipulativní záležitosti. Jo, a ještě jedna věc. Já jsem kandidoval poprvé v 90. roce. Pak ještě několikrát. Pak jsem měl od roku 98 do roku 2010 přestávku, kdy jsem už nechtěl jít do zastupitelstva. Ale musím říci, že až do toho roku 1998 se při politické soutěži v těch volbách dodržovala elementární lidská slušnost. To znamená, že se polemizovalo s názory, polemizovalo se způsobem řešení problémů, ale neútočilo se na osobnosti. Tím, jak se do politiky, vysoké politiky dostali lidé,
kteří ze slušností jsou na štíru, například pan Topolánek, pan Paroubek, ale další a další, tak se to stalo normou. Projevilo se to už v roce 2010, když jsem byl přemluven, abych kandidoval, kdy se proti mně vyrojila spousta svinských lží. Bylo jim to těm, co to hřížili, nebylo platné nic, zvolen jsem byl. V roce 2014 dokonce se na Facebooku nebo na internetu někde, jak jsou ty nějaký ty soukromé takový, tak se dokonce proti mně udělala skupina lidí, kteří nedělali nic jiného, než že měsíc před volbama tam psali, no to byly výblitky, jinak se to nedá říct. Zase jim to nebylo nic platné. Dokonce tam napsal jeden člověk, který se potom chtěl dostat, tento letos se chtěl dostat do SPD, a ten tam napsal, že pokud by těmi výpady proti Kapalovi přišel Kapal o 10-15 hlasů, tak bude spokojen. Čím méně hlasů, tím lépe. Nakonec jsem dostal druhý nejvyšší počet preferenčních hlasů. Teď je to totéž. Lidé, kteří já neznal, kteří neudělali a naprosto nic pro město. Znám tam lidi na kandidáce, jsou to na jiné kandidáce, kteří pro to město pracovali v komisích, kteří chodili na zasedání zastupitelstva, diskutovali, hádali se taky, navrhovali řešení, kritizovali špatnosti. A takovýto lidé jsou na místě, protože se o to zajímali, o to dění ve městě. Ale ten takový člověk nekřičí, nenadává, není sprostý. Sprostý jsou ti, kteří nikdy nic neznamenali a teď se myslí, že tou sprostotou a dehonestací někoho jiného si nahrabou body. Je to ubohost a většinou chodí k volbám střední a starší generace, ti nejmladší, ti tam nechodí, velmi málo jich tam chodí. A ti na takovéhle zvratky neslyší. Tak například jsem odmítl jít do jakési pofiderní internetové televize nějakého člověka a ten o mě napsal, že jsem lhal o Samkové a já nevím, co ještě. Tak pro tyto lidi, a tenhle ten člověk, teď co taky kandiduje za Piráty, musím říct, že tyhle ty zvratky jdou z Pirátů. Zatím jsem je neviděl z žádné jiné straně, která kandiduje ve městě Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, jenom u Pirátů. A tenhle ten člověk tam napsal přesně to, co si někde doslech. Někde si to přečete, výmysl. Takže jestli nás poslouchá, tak o všech zápisech z jednání zastupitelstva existují, teda ze všech jednání zastupitelstva existují zápisy. V 90. letech, bylo to v roce 92 přesně, tehdy se ještě zastupitelstva, bylo to v době euforie, dneska už ta euforie je pryč, tak v té době se zastupitelstva vyjadřovala i k celostátnímu dění. A protože o rozpadu Československa, o kterém se jednalo od jara 92 do 31.12.92, tak se k tomu dávali stanovisko i města, větší města a obce. Ten člověk, který mě osočuje ze lži, si může najít na městském úřadu zápis z jednání, já mám dojem, že se to, kde to bylo někdy v září 92, kde je i napsáno, jak kdo hlasoval. A tam by se dočetl, že Vladimír Kapal byl proti rozpadu Československa. Dále mě osočili, že jsem lhal o paní Samkové, která v době, kdy se o tom Československu hlasovala, nebyla v parlamentu. Takže znovu pro tyto idioty musím je z toho vyvést a dát jim
Oni vždycky dokažte to. Takže v archivu Svobodného rádia je ze září roku 2016 záznam z přímého přenosu kandidáta tehdejšího do Senátu za SPD Jiřího Kobzy. To se konalo na tenise v Houštce u Staré Boleslavy, kde vystupovala jako jeho host i paní Klára Samková. A my jsme ten pořad vysílali živě a samozřejmě jako každý pořad jsme ho archivovali. Tudíž tito lidé, kteří mě osočují, se mohou tento pořad najít, znova opakuji, bylo to září 2016 a byla to předvolební meeting Jiřího Kobzy SPD před volbou do Senátu. A tam paní Klára Samková zcela jasně prohlásila, že ona hlasovala proti rozdělení republiky. Já jsem pouze komentoval nebo opakoval její slova. Takže ti, kteří jsou tak tupí, nebo hloupí, anebo záštiplní, že si vymýšlejí lži o člověku, kterého ani neznají. Já jsem s tím pánem, který jmenuje se Zandl, nebo Zandl, já nevím, jestli se to čte česky nebo německy, nevím, já ho vůbec neznám. V životě mě neviděl, v životě se mnou nemluvil, ale zvrací na mě jenom proto, že kandiduji za SPD. Takže tento člověk, jestli mě poslouchá teď, tak si může a všichni ostatní najít ten záznam ze září roku 2016, kde paní doktorka Klára Samková tato slova pronesla. A jestliže někdo opakuje slova řečená veřejně, tak to není lež. A pokud je to lež, tak to není lež moje, ale toho, kdo to prohlásil. Takže tak to asi je. Tak teď jsem tady měl dlouho hovor, ale já bych rád teď přečetl nad dopisy posluchačů. Ježišmarja, tady to mám. Je to vyloženě mail, který je napsaný nad dopisy posluchačů. Takže se na něj podíváme a já ho přečtu. Dobrý den, přeji, vážený pane Kapale. V prvé řadě bych vás chtěl srdečně pozdravit a zároveň i celý tým a rodinu Svobodného rádia a vyjádřit vám všem poděkování za skvělou práci, kterou odvádíte. V dnešní době je taková činnost více než záslužná a myslím si, že byste měl být vy i celý tým ocenění metálem. Ještě jednou děkuji za vaši práci. Dále vám píšu, protože na jednom zpravodajském médiu jsem zaznamenal celkem kontroverzní článek, pro mě osobně pobuřující, ohledně ochoty občanů se bránit útočníkům a útokům, ať už je o útočníky či agresory české či nenárodnosti. Jméno toho média nebudu uvádět veřejně, ale napíšu ho i s odkazem do závorky, aby na vás nelétali ze strany dobroserů a vlez do bruselistů udání a žaloby za podprahovou reklamu. Takže tady je ten zdroj, já ho nebudu opakovat. V podstatě se jedná o tom, že v tom článku je vyjádření BIS, která říká, že lidé, kteří mají zájem chránit sebe a své okolí, přibývá a že jsou tak bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. V článku je to rozvedeno více zároveň i s odkazem na organizaci, která takovéto lidi sdružuje a jmenuje se Zemská domobrana. Díval jsem se na jejich stránky, pročetl několik stránek o jejich aktivitách a nenašel jsem nic, co by mělo znamenat bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Uznám, že když je tzv. Domobranců asi 2000, tak je to pomalu víc, než má armáda České republiky mužů ve zbrani a ochotných a schopných bojovat. Ale nikdo přece nemůže říci půl slova proti tomu, když občané daného státu chtějí přispět svou vlastní iniciativou k bezpečnosti svého okolí. Samozřejmě mezi zákona, ba dokonce i ve spolupráci například s městskou či obecní policií. Vím, že zde v České republice platí zákony, které přímo říkají a ukládají povinnost jak policii, obecní policii či vojenské policii, tak řadovým občanům, ale nelze zapomínat, že je také jasně napsáno,
že každý je povinen trestný čin nahlásit, protože nenahlášení či neoznámení je trestné podle paragrafu 368 trestního zákoníku, ba dokonce překazit, pokud je to možné, podle paragrafu 367. Tady je odkaz na stránky Policie České republiky, kde to uvádějí. V článku tohoto média je to samozřejmě rozplizlé a mně to přijde jako plivání na lidi, kteří se zajímají o osobní obranu. Nicméně na stránkách Zemské domobrany jsou kontakty na velitele a instruktory, na čem jsem si myslel, že pokud byste usoudil, že je na toto téma hodné diskuze, mohl byste zkusit tyto lidi kontaktovat a mohl by z toho vzniknout zajímavý pořad. Přeji vám pevné zdraví a pokračujte dál v této zaslužné práci, kterou pro nás, obyčejné občany této vlasti, děláte. Ještě jednou zdravím vás, celý tým Svobodného rádia, posluchače a všechny vlastence. Děkuji, posluchač Michal z Havlíčkova Brodu. Pokud se pamatuji, tak Zemskou domobranu založil, a teď prosím, jestli se mýlím, tak mě nekamenujte, Marek Obertel. Já mám v plánu teď v září Marka Obertela oslovit, zdali by nechtěl k nám jít do rádia. Už tady byl třikrát, tak si myslím, že by přišel i teď. Teď vemu, než vemu SMSky, prosím, tak vemu ještě jeden mail. A to je tady velice závažné. Tady napsala jakási deník referendum. Prosím vás, deník referendum, podle toho, jak jsem si to zjišťoval, tak to je web, který je přímo napojen na evropské hodnoty. Takže je naprosto jasné, z čí peněz je placen. Je to Sereš a CIA, americká a další. Kde se píše, tady jakási ženština nebo dívčina, která se jmenuje, já se na to musím, myslím, že Petra, vydržte, já musím si jít z dolu, jestli tam je podpis, Petra Dvořáková, Ježišmar, to je dlouhý. No, myslím, že to je Petra Dvořáková, která tam napsala článek, strašlivě dlouhý článek, strašně dlouhý článek, tady to je teda, tady jsem to viděl, začala, jo, Petra Dvořáková jakás, já ji vůbec neznám. Ten titulek je o Okamurova sekta přímé diktatury se rozpadá. Novovlastencům to ale může prospět. A jako novovlastenec tam je prosím uvedený Marek Černoch. Dole taky na tom. Tak tyto články a podobné články se samozřejmě teď budou objevovat jako houby po dešti. Já jsem si ten článek, dlouhatanský článek, nedočet celý, protože to je neskutečná hámotina. Ta paní nebo slečna, pravděpodobně to je slečna, tak ta nemá o legislativě sněmovny a senátu ani ponětí a plete pátý přes devátý. Je to člověk, který dostal zřejmě zadání a plní ho asi za peníze, protože tam píše takové nesmysly, jakože se SPD rozpadá, že jsou tam snahy Tomia Okamuru opět vyloučit. No samozřejmě, že to musí napsat, když tam má jako fotku jako iniciátora pana Marka Černocha, který za peníze, za slib peněz od někoho, abych nejmenoval, tak udělal ten puč v Úsvitu. A podívejte se, jak to dopadlo. Úsvit už je pohřben na hřbitovu dějin a Tomio Okamura jeho SPD posiluje. A to je přesně opačný trend, než je fakt. Řeknu jenom, že jsem teď nedávno na Facebooku viděl
oficiální, to znamená mainstreamovou, agenturu pro výzkum veřejného mínění, kde se uvádělo, že Okamura už má téměř 13%. A protože známe, jak se zásadně ponižovaly preference SPD před volbami, protože tam se těsně před volbami a vůbec celou tu dobu, nejdřív to bylo pod 5, 3,5, 4, pak když už to bylo víc, tak tam bylo 6,5, ale najednou to bylo 11%. To znamená dvojnásobek. Tak jestli tam i teď ten oficiální mainstreamová agentura oznámí, že už má Okamura téměř 13%, tak lze usuzovat, že bude ještě silnější. Ale co se divíme, je před volbami. A jsou to velmi důležité volby. Za prvé, volby do komunálního zastupitelstev přímo ovlivňují ti zastupitelé život jednoho každého z občanů. Například, já za celá léta, uvedu příklad a teď se budu trošičku prezentovat, za celá léta, vážení, jsem ani jednou jedinkrát, až jsou tam záznamy, a teď v posledních 8 letech už jsou to audio záznamy, audio videa, to znamená i se zvukem, předtím to byly jenom zvukové záznamy a předtím úplně z počátku 90. letech to bylo písemné. Ani jednou jsem nezvedl ruku pro zvyšování cen pro obyvatele, ani jednou jsem nezvedl ruku za celá ta léta pro to, co by škodilo obyvatelům města. Protože už od samého 90. roku, bylo to v listopadu roku 90, kdy byly první komunální svobodné volby, a už v té době jsem skládal přísahu, že budu pracovat pro blaho města a jeho obyvatelům, a já jsem to dodržoval v každém volebním období. Teď, pokud bych byl zvolen, tak budu, no už teď jsem vlastně nejdéle fungujícím zastupitelem, ale jestli budu zvolen, tak to bude ještě o jedno volební období víc. Takže to jenom tak na příklad, proč ovlivňují komunální volby a zvolení komunální politici každodenní život svých občanů. A i když jsou ti politici v opozici, tak se jim občas podaří, jako se to podařilo 2 roky už zpátky, mně a podobně smýšlejícím poslancům nebo zastupitelům, že jsme nezvyšovali ani o korunu peníze na svoz popelnic a za vodné a stočné. Jsme nezvyšovali, jsme vodné, stočné a popelnice. I když tam ty názory byly, těch firem především, ty návrhy, tak podařilo se nám přesvědčit ostatní zastupitele, ty koaliční, že se to nezvýšilo. A to nejsou jenom tato věci, mohl bych toho vyjmenovat ještě více. Ale tady jasně vidíte, že ta paní Dvořáková je aktivistka Pirátů a pravdě napojená na ty evropské hodnoty, které platí Soros, jak víme. Takže oni navíc se rozrůstají. Dnes a denně mi chodí informace na Facebooku od lidí, kteří píší, že budou volit SPD, že se tam budou hlásit, že chtějí a jak to mají udělat, aby mohli se zařadit do toho zástupu čekatelů a tak dále. Takže takovéto věci se budou množit. Musíme si s tím opravdu, si s tím budeme muset poradit. A teď ještě další věc. Píší mi lidi, volají mi posluchači, píší maily, SMSky a jsou vyděšení z toho, co se na svobodné vysílači z úst pana VK hovoří o SPD. Takže pro všechny, kteří nás teď posloucháte, prosím vás.
SPD funguje normálně. Posledně, když tady byl Tomio Okamura, tak jasně řekl, že vyloučených je snad 5. A jenom ti, kteří se něčím provinili. Notabene o tom člověku, kterém byl celý pořad s panem VK a psal o tom sáhodlouhé články, tak dnes bude pořad od 19 hodin s předsedou krajské organizace Brno, Jihomoravského kraje, je z Brna, panem poslancem za SPD Janem Hrnčířem, a téma je, jak to tehdy bylo v Brně. Budeme se bavit právě o tomto případu, který rozvířil hladinu veřejného mínění a poškozuje SPD. Budeme se o tom s poslancem Hrnčířem bavit dnes od 19. hodiny. Tak teď se podíváme na SMSky, protože jich je tady taky hodně. Tak jenom vydržte. Zdravím do studia Svobodného rádia. Chci vám moc poděkovat za všechny pořady, které Svobodné rádio dělá, a kdy nejedná slza ukápne a husíku, že naskočí. Můj tatínek a dědeček už jsou dlouho po smrti a dlouho mě chyběla morální, vzdělávací a lidská opora. Teď už je to asi rok, co mám celé Svobodné rádio a charismatického člověka. Mám dotaz, jestli máte zájem o starší knihy o koncernu brněnské zbrojovky a třeba udělat malý pořad. Díky, Michal Zvorna. Samozřejmě, Michale, že mám zájem, protože já vyznávám totiž vyznávám názor, jeden z mnoha, a už dlouho, že je to citace z klasika, že ten, kdo nezná své vlastní dějiny, je nucen si je prožít znova. A protože naše dějiny nebyly zrovna procházka růžovou zahradou, tak se snažím na ty dějiny upozorňovat tu mladou generaci, která nás občas také poslouchá, aby si nebyla nucena právě ty nevalné dějiny prožít znova. A takže o té brněnské zbrojovce by to mohlo být zajímavé čtení. Pokud můžete, pošlete, budu velmi rád. Tak dobrý den, Vladimíre, prosím o zaslání kontaktu na Dagmar z Tábora, který se vás žádal minulý týden. Moc děkuji za ochotu a držím palce vaší neúnavné a skvělé práce. Váš věrný posluchač Jirka. Sakra, já na to zapomněl. Paní Dagmar z Tábora, jestli mě posloucháte, prosím vás, pošlete mi ještě ten kontakt jednou na tohleto číslo, já si ho tady budu muset napsat hned, protože jakmile po 4 hodinách, v pondělí vysílám 4 hodiny, tak jakmile skončím, tak se teprve jdu na večeře, a jsem docela utahanej, pošlete mi to ještě jednou, abych to Jirkovi poslal. Já se omlouvám, já jsem na to zapomněl, a teď je tady z té přehršlý SMSek, bych to asi těžko hledal. Takže vemu. Vladimíre, s velkým zájmem poslouchám tvůj pořad. Je jako vždy vynikající a jsem za něj moc rád. Pravda by měla zvítězit. Jenda z Opavy. Krásnou písničku zpívá Jendo, zpívá Jarek Nohavica. Je to písnička, která je z repertoáru Vladimíra Vysockého a je to středověká francouzská písnička, tedy nápěv, melodie. A text tam udělal právě Vladimír Vysocký, se kterým se Jarek Nohavica kamarádil, a udělal z něj českou verzi. Jmenuje se to Pravda a lež. A takže pravda jednou zvítězí, ale až tehdy, když dokáže to, co dokáže lež. Bohužel je to tak. Ale já taky věřím, že pravda jednou zvítězí. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale, nenechávám si ujít komentované zprávy. Včera byly opět uvedeny důležité informace a komenty. Nedá mi to nevrátit se k tomuto pořadu minulého týdne, kdy jste se snažil dovolat panu primátorovi Milanu Wolfovi. Jak to vlastně dopadlo a o co šlo? Děkuji za vysvětlení, Iva. Byli jsme domluveni s panem primátorem, protože mi volal
dva dny po pořadu, ve kterém tady u nás vystupoval a ve kterém jsme hovořili o tom, jak bombarduje krajský úřad, aby opravil hlavní průtahové silnice Kladna, to je 80-tisícové město, které nepatří městu, ale kraji. A protože nesmí město podle platné legislativy investovat peníze do cizího majetku, tak nesmí tyto komunikace opravovat z vlastních prostředků. 4 nebo 3 roky bombardoval pan primátor krajský úřad, teď pod vedením paní Jermanové z ANO, aby se s těmi dvěma ulicemi něco dělo. Jsou to Milady Horákové a myslím, že ještě jedna. Samozřejmě se nedělo vůbec nic, takže primátor Milan Wolf dal na tyto ulice umístit cedule: tato silnice nebo ulice je ve správě Středočeského kraje a tankodrom není vinou města Kladna. A podobné texty tam byly. A my jsme o tom hovořili v našem pořadu a myslím, že byl ve středu a v pátek dopoledne mi pan primátor volal a říkal, tak si představte, že dneska jsem měl rozhořčený telefonát od paní hejtmanky kvůli tomu, co jsme si to dovolili v rádiu říkat. A dneska mi oznámila, že už je vybraná firma, ta už byla dříve, ale přiděleny peníze na opravy těch dvou průtahových silnic v Kladně, které byly opravdu, ale opravdu byly ve strašlivém stavu. Takže to jsme se měli domlouvat s panem primátorem, že nám tady vysvětlí přímo v živém vysílání, ale on mi to nebral, pak mi volal, že nemohl, že by měl nějakou schůzi. Takže díky paní Ivo, že jste mi to připomněla, bylo to kvůli tomu, že na základě našeho vysílání, které poslouchají i úředníci krajského úřadu, byly konečně přiděleny peníze na opravu těch příšerných silnic, kterým se každý vyhýbá, protože to je Voraniště. Tak, teď máme telefon. Slyšíme se, dobré odpoledne. Dobrý den, pane Kapale, tady je Dagmara z Tábora, slyšíme se? Jo, slyšíme, paní, paní Dagmaro. Já jsem vás slyšela, já uklízím, ale naštěstí jsem zaslechla tu vaši hlášku, že ten pán... Já jsem na to zapomněl, abych sám přiznal. Ne, to nevadí, takže já zdravím i toho pána, co se tak dožaduje toho kontaktu na mě, tak já vám samozřejmě to pošlu, možná teďka hned vám pošlu SMS-ku, tak ji nečtěte, to bude jenom to je jako jasný, ten kontakt, jo? Takže to by byla první věc. Já jsem vůbec nechtěla volat, jo? I když jsem měla v hlavě jako více věcí, ale když takhle jste mě vlastně vyzval nepřímo, tak toho využiju, tak ještě bych měla dvě věci. První by byl takový dotaz na vás, jestli byste mi neporadil. Já jsem se pustila trošku do rozklíčovávání té vody, jak jsme měli sraz na té Ostravici, jak tam hovořil pan inženýr Novotný, takže jsme se trošku podrobněji mohli prostě ho ptát a já jsem se konečně dostala k tomu jeho webu. No a pustila jsem se do studia toho, jak to vypadá v Táboře a zjistila jsem, že vlastně smlouva s tím provozovatelem, kterým je nějaká rakouská společnost, rakouský koncern, vyprší v roce 2021 a náš pan starosta už teď dal na zastupitelstvo někdy v prosinci nějakou studii, která měla se zabývat tím, jestli teda provozovat tu vodohospodářskou infrastrukturu s nějakou zase společností, nebo jestli by to mělo být ve veřejné správě. No a velice ráda bych se k té studii dostala, protože to zastupitelstvo v podstatě odsouhlasilo tu variantu, že by se to mělo tedy provozovat dál přes nějaký ten koncern. On tam nabídl 3 varianty, z nichž podle mě ta nejhorší byla ta, která je teď, to znamená, že to provozuje ta rakouská společnost. Takže já bych si to velice ráda přečetla a ve středu jdu na takovou schůzku, jsem pozvaná na tady místní SPD, takže bych se jich tam chtěla zeptat, jako jaký oni mají na to hospodaření a obchodování s vodou názor.
Ale chci se zeptat vás, jestli byste mi neporadil, jestli já jako občan mám právo někde se dožadovat prostě toho textu té studie. Existuje jo, zákon, jak jsem to měla udělat? Existuje zákon 106. Odvolejte se na zákon 106, oni to znají, když řeknete, že podle 106, tak to vědí. Je to zákon o svobodnému přístupu k informacím. Ano. A podle tohoto zákona má povinnost úřad všechny smlouvy, které jsou na jejich základě, jsou peníze vydávány z veřejného rozpočtu, tedy i z vašich daní, tak jsou veřejně dostupné, ale oni se tomu bránějí tak, ti úředníci, že to spoplatnili, protože ten zákon 106 o tom nehovoří a oni si to takhle udělali. Takže se platí asi 50 korun nebo někde 20 korun za stránku. Ale právo na to máte. Tak a teďka ještě jednu věc o té vodě. Víte, když sem přišli v těch 90. letech tyhle ti žraloci, kteří chtěli rozkrást a vyplundrovat, vydrancovat tuhle zemi, tak podle zákona přešli ze státu na obce nejenom zdroje pitné vody, pokud tam byly, ale i všechna zařízení, včetně vodovodních a kanalizačních řadů. A největší svinstvo, které, a tomu se musí zabránit, které se mohlo stát, je, že tému třeba Veolii nebo těm dalším zahraničním firmám, je jich víc, se nechala česká voda, to znamená, že občani platili českou vodu do těch zahraničních rukou, no jistě, ale ty řady nechali městu. Ano, já vím, no. Takže pokud by chtěli ti vaši zastupitelé, v první řadě by už to neměli dělat teďka, protože je před volbama. No jistě. Jestli oni to rádi dělají těsně před volbama, to je běžná věc, tak ale tam jít a zaprvé chtít na nich a tlačit je k tomu, aby tu smlouvu podepsali včetně vodovodních a kanalizačních řadů a čističky. To znamená, aby neměli jenom vejvar, ale aby museli i investovat z toho svého zisku. A nejlepší by bylo, tak jak to je udělané u nás ve městě, to se nám podařilo v 90. letech, že my jsme si to ponechali v majetku města. My máme vlastní vodovody, vlastní teda vrty, máme 4 a 2, 6, teď se budou vrtat další. A nechali jsme českou místní firmu, aby to spravovala. Ano. Takže naše peníze z daňových poplatníků za vodu tak jdou zpátky do městského rozpočtu. Samozřejmě ta firma si nechává patřičný zisk, ale jinak ty přebytky, všechno to jde zpátky do městského rozpočtu, který to reinvestuje, protože se musí rekonstruovat kompletně celá vodovodní a kanalizační síť postupně. Takže takhle vy to můžete navrhovat těm zastupitelům. My to takhle máme udělané. Já se až tak do toho pustím. Já zatím jsem si to sama pro sebe 2 dny rozklíčovávala, kdo nám kdy dodával vodu. Je to velice těžké se tím prostě prokousávat. A už tak zhruba jsem se v tom jako za ty 2 dny zorientovala a skutečně i když jsem se dívala na zálohy na vodu, jak ta voda prostě cena za metr krychlový jak stoupala, tak skutečně to pasuje někdy od toho roku 96-97, ale ještě to nebylo tak markantní jako po roce 2003-2004, tak tam už to potom šlo tak nahoru, že dneska platíme skoro o 120% více než například v roce 2000. Tak to je jedna věc, já vám moc děkuju, pane Kapale. A teďka ještě si můžu tak 2 jenom takové postřehy k vašim pořadům, za které moc děkuji. Zaujali mě v poslední době ten pořad s panem Kačerem, tak tam jenom krátce. Já vám řeknu, já když už jsem to viděla v té nabídce, že ten pořad bude, tak jsem si říkala, proč ten pan Kapal toho Kačera, toho pana Kačera, bývala slušná, tam zve, protože kdo trošku sleduje, že jo, tuhle tu sféru, jak se ti lidé vyjadřují, jaké mají pořady, tak mi bylo jasné, kdo to je a jak asi bude mluvit, ač jsem ho taky v 60. letech měla ráda. To byla katastrofa,
mi vás bylo tak jako líto, ale on byl prostě, on každou vaši otázku vlastně negoval, překrucoval to. A já jsem v podstatě, mi z toho bylo úplně špatně, takže já jsem to dokonce nedoposlouchala, já jsem to musela jako vypnout. Takže pak se to v nějakém pořadu jako říkal, že v podstatě jste to tak trošku udělal schválně, aby možná bylo, jako, když to tak řeknu, vidět, kdo je kdo, jo? Můžete, takže, paní Rekman, můžete říkat lidem tisíckrát, celá herecká obec nestojí za nic, jsou to sluníčkáři a jsou lidi, kteří vám nemůžou věřit. Ale když to slyší od toho aktéra... Já jsem jenom přemýšlela o tom, proč jste ho pozval. Proč právě pro tohle. Právě proto. Ano, právě tak, proto. Dobře, takže tak to bylo. Mi ještě do dneška z toho se třepe žaludek. A pak jako krásné to bylo s paní Lenkou, kterou jestli poslouchá, tak jí moc zdravím, protože jsme si pěkně povídali ve velké dobré. A zase tam bude. Že se tam uvidíme a zase pokecáme třeba venku. Já jsem tak jako vzpomínala taky na ten rok 68, protože jsem taky už jako starší ročník a pamětnice. A já jsem tak nějak u toho to znovu tak nějak prožívala. Chtěla jsem teďka jenom říct, že když se i v tom pořadu možná i v některých těch jiných se trošku porovnával ten rok 68-89, nějaké to vzedmutí těch lidí, tak já si myslím, jak já si to pamatuju, že ten rok 89 se s tím rokem 68 vůbec nedá srovnat, protože já jsem byla na střední škole tehdy a já si pamatuju, že to vlastně bylo už od toho ledna, jo? Že to postupně se uvolňovalo, postupně nastávala taková prostě euforie, takové nadšení, prostě naděje na všech možných frontách, když to ten 89. rok, který jsem taky hodně prožívala, chodila jsem v Ostravě na ty demonstrace a tak dále, to se vlastně odehrálo, se spustilo naraz během toho jednoho měsíce a bohužel už se dneska taky přiklání k tomu, že to bylo něco na způsob těch barevných revolucí, jo. Právě proto, že se to odehrálo tak rychle, jako vlastně na základě tam jednoho incidentu a pak to propuklo v celé vlasti. Ale nebylo to, není to vůbec srovnatelné s tím rokem 68. Tak to je všechno, pane Kapo. Jenom pejdek má k tomu, ono to nepřišlo v roce 89 jako bez čistého nebe. Ono od roku 87 se k tomu chystalo, ty lidi, kteří se o to zajímali. Jo, to tak, jo, ale nebylo to tak celospolečenství. Ne, nebylo. Ale no, vědělo se, že se to chystalo, přesně tak. Jasně, to jo, jasně. To jo. Takže já vám moc děkuji za všechno. Zdravím mi paní Soňku a Ivetku, Martina, všechny posluchače a kamarády ze Svobodného rádia. Hezký večer. Děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Tak to byla paní Dagmar z Tábora a já jenom pro vás, vážení posluchači, než vemu další hovor. Setkání rodiny Svobodného rádia je 13. října v sobotu, zhruba od těch 11, já tam budu už okolo 11. hodiny na oběd, v té samé hospodě, je to restaurace Velká dobrá. Vy, kteří jste tam byli, cestu znáte, ti, kteří tam pojedete poprvé, tak můžete se zeptat, my vysvětlím, jak se to tam dostane. A já se budu těšit, že 13. října nás tam bude ještě více, než nás tam bylo v květnu. A znova tam zvu hosty, aby tam byli přítomní, ti, kteří tady vystupují. Nevím, kolik se jich tam dostaví, ale každopádně mám 100% přislíbenou účast Ivana Kratochvíla, Lenky Procházkové a bude se snažit dorazit, protože to bude druhé kolo voleb do Senátu do 14:00, tak tam se bude snažit dorazit, myslí byli Tomio Okamura. Takže uvidíme. Tak a teď další telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, já vás zdravím, pane Kapale, tady Břeťa Koláček z Tábora a zdravím posluchače Svobodného rádia. Já bych využil bych tedy tohoto pořadu, abych udělal takový krátký apel na voliče, protože blíží se nám tedy kvapem komunální volby a v podstatě tedy půjdeme do těch volebních místností. Myslím si, že nejhorší je prostě neúčast u voleb. Jo? To znamená vlastně odevzdání se úplně osudu, odevzdání se těm žralokům, jak jste říkal,
ohledně třeba té vody, jak hovořila moje předřečnice. A tak bych apeloval tedy na všechny posluchače a poradil jim jednu věc. Jak tady zaznělo o té vodě, tak samozřejmě toto jako s tou vodou probíhalo i o ostatních komodit. V každé obci, v každém městečku, ve velkých městech byly to komodity typu teplo, byty, technické služby a odpad. Všade se privatizovalo podle zásady, pojďme všechno zprivatizujme, ono to bude lepší, než to bylo doposud. A jako se vlastně komunisté všechno zestátnili někdy v roce 45 a 48, tak teď se zase vlastně zpětně všechno zprivatizovalo. A každý volič by si měl vzít papír a tušku a těchto pět komodit si vypsat a najít si k tomu prostě informace, buď v justici, nebo v zápisech z městské rady, z městské nebo z městského zastupitelstva, jak s těmi komoditami bylo nakládáno a kteří v uvozovkách ti praví toto dostali a kteří ti praví se dostali k lizu. U té vody je to takový nejmarkantnější, protože třeba tady na jihu Čech, konkrétně v Táboře, máme dražší vodu než v Izraeli, který třeba odsoluje. Máme dražší vodu třeba než v Paříži i v ostatních tedy velkých městech západní Evropy a platy k tomu čtvrtinové až pětinové zhruba. Jo? Takže každý může udělat obrázek, kam ty zisky se valí. A je to, prosím vás, znovu, abych dlouho nezdržoval a umožnil i dalším posluchačům hovořit, o tom udělat si inventuru ve vlastním městě, komu co patří. Důležitý je tady u té vody, je tedy podstatné to, že vlastně ano, něco se musí zaplatit státu, že jo, za ty zdroje. Valná většina však odteče do zahraničí a něco málo z toho zůstane tady na tu rekonstrukci a to v podstatě tedy platí ty občané nebo ty uživatelé. Jsou mezi to vloženy různé SROčka, akciovky, různě je to propletené, matka, dcera, aby se v tom nikdo nevyznal, bylo to netransparentní. Ale při troše snahy, prosím pěkně, udělejme to všichni a jdeme k těm volbám. Já vidím v podstatě dvě, a tím už končím, dvě řešení. Buď to volit SPD, anebo volit platformu prostě nějakých národních stran nebo nějakých prostě národovců. Nic jiného tomu ostatnímu já pracovně říkám národní fronta a je to v podstatě jedno a to samé. Jedno trošku do růžova, druhé trošku do modra, zapadli tam do toho i komunisti, ty jsou asi do červena a prakticky ať volíte, co volíte, tak je to stejný. Takže vzhůru k volebním urnám a těším se na další vysílání. Já děkuji za pozornost. Děkuji. Já bych ještě dodal k té vodě. Jste říkal, že Paříž má lacinější vodu. No, protože Paříž Veolí vypověděla před asi 4 lety. No, právě proto, že byla drahá, taky vypověděla. A ono, tam je to vůbec s tou Veolí, to je velice složité. Ona je sice registrována ve Francii, ale jsou tam zatím nějaké izraelské peníze a je tam propojenec. Každopádně to chce, jak jsem to říkal, aby si to město nechalo ve svém majetku a založilo si firmu, která to bude spravovat za slušných podmínek, tak, aby se ta voda nemusela předražovat. A jak jste mluvil o té drahé vodě, tak například v Itálii se pitná voda neplatí vůbec. Vůbec se neplatí. Platí se pouze stočné to čištění. Takže jenom u nás tady nás tyto zahraniční firmy drancujou a držou do krve bez nože. Přesně je to tak. Na závěr, abych to trošku odlehčil, jak říkal Kon Roubičkovi, ten, kdo prodá monopol, to není obchodník, ale vůl. Tak asi tak zhruba na závěr. Děkuji vám a přeju hezký den. Já vám taky. Naschledanou. Naschledanou. Tak to byl náš posluchač. Tady se omlouvám, jestli jsi někdo volal, když někdo zvoní, tak to nevemu. Tady mám dotaz, jak bych shodnotil 3 roky existence Svobodného rádia, co se daří a osvědčilo, co postupně zapadlo, posluchače nezaujalo a jak se podle vás trh alternativních médií bude dál vyvíjet. No, tak zaprvé my 3 roky vysíláme, ale už 1,5 roku jsme vysílali na jiném rádiu, tam jsme si udělali jako studio kladné jméno. A já si myslím, že nosný a hlavní celou tu dobu a bude to taky nadále,
jsou různí hosté. Teď jsem například dostal tip na předsedu klubu klub pohraničních Čech, klub českého pohraničí KČP, pana Janáčka, což je velice, velice zajímavý spolek, vlastenecký spolek, mám na něj telefon, budu ho žádat, aby přišel. Takže nosně programy jsou naši hosté. Někteří hosté se neosvědčili, některé hosty jsem vzal jenom jednou, například pana Kačera, a jak už jsem teď hovořil, je to přesně kvůli tomu, abych ukázal, že i lidé, kteří za minulého režimu byli slušní a měli v podstatě házeny, byli jim házeny klacky pod nohy, takže teď jsou v situaci, kdy se obávají i ve vysokém věku říci to, co si myslí. Takže takové lidi už zvát nebudu. Pak tam jsou lidé, kteří se neosvědčili, ale byl jenom jeden takový člověk. A to bylo, protože urážel nejenom mě, ale i urážel i naše posluchače. A na to nejsme ve Svobodném rádiu zvyklí. Takže jinak jsou naši hosté skvělí a v tom jako hlavní pořad budeme pokračovat. Co v podstatě nezapadly žádný pořady, že by se něco... Přestali se číst beletrie v odpoledních hodinách a to vzhledem k tomu, k existenci autorského zákona. Protože když jsem chtěl číst nějakou práci, která je současná a ptal jsem se nakladatelství nebo toho autora, tak to byly takové pálky za to povolení, za tu licenci k tomu čtení v rádiu, že si to Svobodné rádio dovolit nemůže. Takže to v podstatě se skončilo a proto já si vybírám knížky, které už jsou, například jak čtu Zrození velkých vynálezů. Mně se ta knížka ohromně líbí, protože pan František Jílek je už neboštík dlouho a vydavatelství neexistuje. Takže, a je to taky už dost dlouho, co to bylo vydané, takže tady to nehrozí. A je to skvěle napsané a skvěle popisuje příhody těchto vynálezců, které my jako běžní občané známe jenom podle jména a jejich vynálezů. On nám je ukazuje jako lidi. Takže to je taková výjimka. No, a co posluchače nezaujalo? Já nevím, co je nezaujalo. Můžu říct, že když tady byl Vít Jirásek, tak posluchače naprosto nezajímalo jeho pořady, které tam s různými neznámými lidmi, tak to poslouchalo, zatímco takovéto pořady poslouchají tisíce lidí, tak pořady třeba, já nevím, s hostem, že byl rok v Novém Zélandu, tak to poslouchalo třeba jenom 50 lidí. Tak to byly pořady, které zapadly a které my neděláme, protože lidi, kteří nejsou známí a nemají posluchačům co říct, nemá cenu brát. Takže teď vemu Pepu ze severu. Já vás zdravím, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím. Zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím celý tým vážený a já chci právě jenom ujistit posluchače, že jsem skoro od začátku poslouchám, co vzniklo Svobodné rádio a vím i co bylo předtím, to ani neposlouchám, tuhle tu jinou alternativu, protože tam prostě to není srdcové, tady to je všechno o srdci a jsou to informace z historie, z naší krásné historie, i když bolavé. A tady to právě děláte strašně dobře, protože to je základ toho, jak se tady i řekl ten tát, pane Kapale, že ten život... Ten, kdo zapomene vlastní historie, je nucen si prožít tak, znovu. Tak, to jsem chtěl říct. A teď se chci vrátit k tomu VK, jo, tam chci jenom říct, že přesně před rokem jsem aeronet...
A jo, nám vypadl. Pepo, jestli mě slyšíte, zavolejte znova, vypadl jste nám. Takže Pepa nám vypadl, je mi to líto, protože ano, Pepo, jestli nás slyšíte, zavolejte znova, protože jste nám vypadl, nevím proč, nevypadlo to. Takže než Pepa zavolá, přečtu tady další mail. Dobrý den, pane Kapale, neustále se v Evropské unii mele o řešení migrace. Samozřejmě nic řešit nechtějí, jinak by šli po důvodu migrace, a to jsou vysoké dávky. Stačí snížit dávky o 75% a budou mít opačný problém, jak tam udržet prchající lodě do Afriky, a nebudou potřebovat dohody s Tureckem a Libií. Slovenským důchodcům musí také stačit běžný důchod 250 eur a ceny mají přibližně stejné západním, takže by se nejednalo o diskriminaci. S pozdravem věrný posluchač Mirek z Kralup. A PS, pan VK opět nesklamal a zvracel na SPD, jak mohl. Je to tam prý samý židozednář, bankéř, lichvář a členové TOP 09. Jo, ten ví, jak omáchat, na koho je pověřen. Zase prý má nějakou bombu, no hodí to před volbami. Je to špičkový dezinformátor. No, BIS přece nevezme jen tak někoho. Takže, pane Mirku z Kralup, samozřejmě, kdyby se to udělalo tak, jak píšete, a píšete to velice správně, tak by sem žádní migranti nešli. Oni jsou totiž zblblí, protože ty neziskovky, například Lékaři bez hranic, je to ku podivu, ale ty patří k nejhorším, Aquarius a další, tak ty tím slibují hory i s horákama. Kdyby se jim snížily dávky, tak by samozřejmě sem jít nechtěli. Ale o tom si budeme povídat někdy, až budeme mít problém migrace, například s Martinem Konvičkou, kterého se chystám taky oslovit ještě před volbami. Tak, dobré odpoledne, slyšíme se. Dobrý odpoledne, zdravím vás, pane Kapale, tady je posluchačka z Valašska. Zdravím všechny posluchače a vlastence. A já bych se chtěla vrátit ještě k tomu pánu VK, jestli dovolíte. Já si myslím, že mu přikládáme větší důležitost, než on má. Podle mě on je strašně středný člověk a on dokáže zázračným způsobem udělat z kozího bobku pomalu mamutí lejno, že to tak musím říct. A on si dává větší důležitost, než má. On si myslí, Bůh ví kolik, nebo to tak předkládá, že Bůh ví kolik lidí ho nečte a pomalu se jim řídí celá republika a takové věci. Ale já si myslím, že to tak vůbec není, protože když se podíváte do těch diskuzí pod jeho článkama, tak tam je tak na nejvýš 500 diskutérů a to je ještě nadvojené vlastně. Takže si myslím, že na takového člověka v podstatě bychom se měli slušně řečeno vyprdnout a vůbec se s ním nezabývat. Jako, a to, že vám zablokoval přístup na stránky, prostě opravdu z toho bych si vůbec nic nedělala. Ale my si z toho nic neděláme. My jenom říkáme jednu věc, že oni mají plná ústa demokracie, plná ústa spravedlnosti a přitom tam dělají opatření, jako dělá třeba Severní Korea, která zablokovává přístup na určité stránky. Jo, kdyby každý, my to děláme taky, že musíme administrovat diskuze, aby tam nebyly ty sprosťárny, ale nikdy bychom nikomu nezakázali přístup na stránky. To, že nám mě to nevadí, já to stejně nečet, ale tady se jedná o princip, jo, že oni něco jiného kážou a něco jiného dělají. Ano, přesně tak. Ale to já jsem si všimla už dávno, už když ještě u vás vlastně vysílal, tak tam v těch diskuzích prostě takové strašné výpadky proti vám, vaší rodině, to prostě názory čtvrté cenové skupiny, opravdu, to byla ubohost. A
ten administrátor a ani VK k tomu vlastně nic, nechali to tam tak, jo, tak jsem si říkala, co to je, co to má znamenat. Já tady budu nechávat takovou odpornou diskuzi, když vlastně na vašem rádiu si dělal reklamu na svůj, na svoje internetové stránky. V podstatě on když u vás vysílal, tak on si tam udělal jméno. Ano, máte rádiu, pravdu, by se dalo říci. A tady tyto sprostiárny jako to tam nechali tak, bez komentáře, nic, jako už to, tenkrát mi to přišlo divné a jsem si říkala, tak tohle nedopadne dobře, jako. A ještě jsem chtěla říct, že on mě spíš přijde, možná, že je někým nasazený nebo takhle, ale spíš mi přijde svými názory některými, podobný, jestli on není v takovém nějaké komunitě něco, jak je hnutí Zeitgeist nebo podobně, protože kolikrát to, co z něho vypadne, tak tam tak naznačuje takový ten jiný směr. Ano, ano, jako, inklinoval k tomu. No. Ano, inklinoval. Ano, to o tom, tak, že tam pracuje celý tým, vysvětlím, proč se tak dělo. Poslal mu tam, a psal mi to jeden náš posluchač, ještě když tady byl u nás, že mu tam poslal materiál, docela obsažný materiál, a poslal mu to tam po našem vysílání, to znamená po 10. hodině večer v pátek. Ten materiál byl kompletně zpracován, dlouhý materiál, v sobotu v 10 hodin dopoledne. Ano. To znamená, že na tom muselo pracovat víc lidí, jeden člověk by to dělal celou noc. A takovýchto případů tam bylo víc, takže tam bude zřejmě celý tým. Ano, ano. Ale já si to občas tam přečtu, ale jako, že bych tomu dávala nějakou důležitost, protože on to vážně přehání s těma, on má bombu, on má prostě bombu. A i tady ten článek o tom SPD, vlastně nikde jinde, jestli na Novinkách byl nějaký prťavý článeček o tom, ale nikde jinde jsem o tom jako takto by se tím někdo zabýval, když se toho mohl chytnout třeba Reflex a podobný, jo, a už to mohlo být rozjeto a nikdo nic a ono to utichne a jako... Ale, víte, opravdu. Ono to je docela zajímavé. On tvrdí, že má informace, on vystupuje, jako když má informace zevnitř zvedení SPD. Přitom ho nikdo nezná. Já se znám kompletně s celým vedením SPD, protože tady u nás vystupujou. Pana VK nikdo nezná, on si to všechno vymýšlí, anebo to má řadové členy, kteří jsou tam, někteří totiž jsou tam nasazení. Tam jsou lidé, kteří jsou do těchto stran nasazováni, to je implantace takových, řekl bych, špionů, kteří se tam snaží dostat a ty podávají zprávy, ale ty nemají zprávy z toho vedení, ty nemají zprávy, ty relevantní, ty mají zprávy jenom z nějakého místního oddělení a to není rozhodující. A on vystupuje, snaží se vystupovat jako znalec zevnitř. Je to nesmysl. Přesně. A ještě, jestli nikdo nevolá, ještě bych měla takové jedno téma. Mě poslední době teda strašně rozčiluje. Takový je in názor teď, že těm uprchlíkům by se mělo pomáhat tam v těch zemích, aby oni nechodili k nám. Podle mě je to absolutní blbost, protože jsem se nad tím zamýšlela a mě je v podstatě přes 50 let. A už když jsem chodila vlastně do školy, tak se říkalo, tak už se vybíralo, že? Vybíralo se na Afriku, na Palestínu a tak dále. Však je ten známý vtip, že Pepíček přijde domů a chce 10 korun na Afriku a tatínek mu řekne, nikam nepojedeš, máš zaracha. Nebo něco v tomto smyslu. No a vlastně za ty roky, jo, za ty roky, když to máte Červený kříž, různé humanitární organizace, OSN, UNESCO, kolik peněz se tam někde strká do té Afriky. Za těch 40 let Afrika mohla být zelená, tam mohla být pole, tam mohly být dobytek a prostě nic.
Je to na té stejné úrovni jako s Afghánistánem. Já bych vám trošku oponoval, ono to není docela pravda. Byly tam státy, které musely být zničeny. A to jsou právě Irák, Libie, teďka Jemen v poslední době. Vemte si, že když byl v Libii Kaddáfi, tak on tam vybudoval to odsolování a zavodnil poušť Bengází. Ale tam ta střední Afrika, ta subrovníková Afrika, tak tam se akorát 40-50 let mezi sebou perou zabíjejí a válčí. A všechny peníze a humanitární pomoc třeba do Somálska, která se posílá, tak se jenom rozkrade. To máte naprosto pravdu. Ano, a právě to mně přijde takové, víte, že je to teď jako takové populární říkat, my jim pomůžeme tam, aby oni nechodili k nám, ale podle mě je to prostě k ničemu tady tohle. Je to k ničemu, ale je to pořád lepší tam nějakou korunu poslat, než aby nás tady přišli zničit. No to ano, to máte pravdu. Tak jo. A ještě jsem se teda chtěla zeptat. Už tady zase moc lidí se tady snaží dovolat. Dobře, já jenom dám otázku a položím, jestli tam nepozvete znovu někdy pana Vidláka a pana Větvičku. A jinak děkuju moc, mějte se moc krásně, zdravím všichni, nashledanou. Nashledanou. Pana Vidláka zveme pravidelně, každý měsíc, samozřejmě, že tady bude pozván. A pana Větvičku pozveme samozřejmě taky, díky za upozornění. Já už jsem na to myslel, ale teď před těmi volbami, ale pozveme ho určitě. Tak vemu ještě telefonát jeden. Dobré odpoledne. Dobrý den, tady Naďa z Prahy. Já jsem se chtěla ještě vyjádřit k tomu panu VK. On totiž jako působí, jako kdyby zaříkávač hadů orientace SPD. To jsem chtěla uvést do takového humoru, že on opravdu, helejte, když on to neřekne za ten pořad jednou, třeba tu větu, on to opakuje 10krát a pořád dokola. A jako kdyby chtěl se dostat do podvědomí těch lidí, jo. Je to humorní, jo, protože jako normální, zdravý, uvažující člověk se tím nenechá ovlivnit, jo. Naopak, působí to kontraproduktivitně. Ale psychologové tvrdí, že když opakujete dokola jednu věc 5krát, 6krát po nějakém časovém úseku, takže se to do toho mozku zacpe daleko víc, než když budete velice důrazně to říkat třeba jenom 1 nebo 2krát. To tvrdí psychologové. Já bych vám chtěla oponovat. To jsou slabý povahy. Působí na vás reklamy? Na mě ne. Jo? A můžu je vidět 100krát. Ale stejnou reklamu, rozumíte? Víte co, to si všichni říkáme. Všichni si říkáme, na nás nepůsobí reklama, je tam podprahový vnímání. Je tam podprahový vnímání. Já na reklamy taky nekoukám, vypínám to, když už mám puštěnou televizi, ale přesto se mi stane, že jdeme se ženou nakoupit a já najednou říkám, hele, tady je ten prací prášek nebo něco takového. To je podprahový vnímání. To člověk nemůže ovlivnit. Je to podprahový vnímání a oni to dobře vědí. Já nevím, možná, že jsem nějaká velká výjimka, na mě to působí právě negativně. Na mě taky, jo, to znamená, ale přesto jste tím ovlivněná. Tak vůbec neexistuje nic takového, rozumíte, jo? Já mám svůj styl nakupování. Ale to já vím, já to taky zásadně nekupuju, ale že vám říkám, že si řeknu, ano, o tom asi mluvím a to nesleduji, ale to je jedno. No, já jsem chtěla jenom říct, že pan VK je svým způsobem humorná postavička, protože opravdu tak, jak on tam funguje a má to zase opět načasované jako v loni a vypadá humorně, opravdu humorně. Mně to nepřijde, jako že bych tomu měla nějak důvěřovat. Já to poslouchám jenom ze setrvačnosti, abych věděla, kam se to posouvá, to jeho myšlení. Rozumíte? Já vůbec s tím nesouhlasím, to, co on říká. Třeba jako v podstatě on tady náš český národ osočuje za to, že se neumíme bránit, že nepomohli tam ty lidi tomu Čišníkovi. A on ví, že tam byli Češi. Vždyť ten centr, to je samej turista. Rozumíte mi, jo? Ano, rozumím. Přesně tak. A on kydá na český národ a já teda si myslím, že když je někdo Čech a kydá na Čechy, tak to teda asi správný není. Tak to máme naprosto stejný názor. A navíc ještě jsou lidi, kteří žijí v zahraničí a jsou vlastenci a on tvrdí, že žije v Německu, já o tom pochybuju,
ale on v podstatě není vlastenec, on manipuluje proti vlasteneckým silám, které jsou tady v republice. Já to tak vidím. No, a vždycky tak hezky načasované, že? Přesně tak, ano. Ne, držme si palce a mějme zdravý rozum. Nic. Tak jo. Mějte se krásně. Taky, nashledanou. Tak, jdete mu další telefon. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady Franta Kabrna. Já se budu snažit stručně. Ano, děkuju. To, co jsem vám poslal, to jsem nemyslel, že by mě něco zvyklalo od pana VK. Jenom, jestli jste třeba neviděl ty dokumenty, kdybyste je chtěl vidět. Ale nebudu se k tomu vyjadřovat. Podle mě pan VK, ten si získá právě takový lidi, jak jste teď mluvili o reklamách. Jo? Jsou lidi, kteří na reklamy nekoukají, nemají na ně vliv, a jsou lidi, kteří jim podlehnou. Když pan VK dá jednu, dvě zprávy, kdy třeba kritizuje opravdu dobře nějaký věci, tak si lidi myslí, no ten je správnej, a pak on najde na SPD a ty lidi mu věří dál. Ano, přesně tak, to je ta sofistikace. Další, poslední, co chci, jak nás pracovávají, podle mě Petr Benda, 38, co mu je 38 z Chomutova, si odsedí 7 let za zastřelení toho řidiče dodávky, který najížděl do lidí, že? Ano. A teď si vemte, až bude příště někdo najíždět do lidí, kdo z vás, kdo má legálně pistoli, toho řidiče zastřelí? Nikdo, protože se budou sedět, a to je přesně tak, jak to dělají v západní Evropě a jak se to tady děje i u nás, aby se lidi nechávali zabíjet těmi imigranty a nebránili se. Přesně tak, máte pravdu, ano. To jsem jenom chtěl stručně, tak nechám prostor dalším. Mějte se krásně. Mějte se, dneska. Nashledanou. Tak já teď se podívám ještě moment na... Musím vypnout to, protože se mi to tady samotný zapíná. Tak jo, tady. Dobrý den, pane Kapale, je rozdíl v domobranách. Doktor Marek Obertel reprezentuje Národní domobranu a pan Ivo Getz je představitelem Zemské domobrany. Zdraví, Blanka z Prahy. A já děkuji, paní Blanko, z Prahy jen za vysvětlení. Já se v tom neorientuju. Nicméně mně osobně je ta Národní domobrana sympatičtější než ta Zemská domobrana. Právě asi proto, že pan doktor Obertel je člověk, se kterým se dobře povídá a je to humanista, není to válečník, asi takhle bych to řekl. Tak ještě jeden telefon vezmeme. Slyšíme se? Neslyšíme se. Takže vezmu další SMSku. Jak nám to... Ivana se ptá, kdy si pozveme pana Klause mladšího. Paní Ivano, já už jsem se o to pokoušel, marně. Takže pokud by se nám to podařilo, tak bych si s panem Václavem Klausem mladší taky velice rád popovídal. Takže zkusíme ještě nějakým způsobem ho přemluvit. Uvidíme. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Jana Sorlové. Zdravím. I já jsem vám, pane Kapale, posílala mail. Ano. Na toho pana Gila, jestli budete mít zájem a kdybyste se domluvil, protože on už má 93 let, ale ještě loni ve škole dělal besedu a bylo to strašně úspěšné u těch studentů. A to jsou vlastně žáci 7. třídy, 8. třídy. Já se na to teďka dívám. Vy jste mi to poslala už dřív, že jo? Ano, já jsem s ním mluvila, tak jsem vám to potom hned poslala a našli jsme si i odkaz na těch stránkách, to je s vás... Paní Jana, pošlete mi to prosím vás ještě jednou, protože já to tady mám strašně moc těch mailů, když si můžete poslete mi to ještě jednou. Jo, tam byl takový zvláštní nápis, buky byly okousané jako od zajíců. To je, jak ti právě ti vězňové z toho pochodu smrti okusovali i ty stromy odpadu. Ano. No, takže něco na ten způsob. Já vám to pošlu. Pošlete mi to ještě jednou. Ano, děkuju. Určitě. A jsem se chtěla zmínit jenom k té vodě. Jak jsme o tom mluvili, já jsem vlastně díky vašemu rádiu získala ten kontakt na pana inženýra Novotného.
A teďkom s předsedou SPD Orlovské organizace jsme zjišťovali prakticky město, kdo to prodal a tak dále. Všechno, je to tam právě na těch jeho stránkách, prostě jako, aby lidé věděli, koho volit. Že aby volili prostě ty zastupitele, anebo ty prakticky ty strany, které se o to zajímají, aby ta voda byla v rukou měst. Protože jsou takové podvodné organizace, které si říkají, že dáme vodu zase zpátky našim lidem, ale je to jenom taková zástěrka toho, aby získali znovu ty smlouvy. Samozřejmě, oni to tvrdějí, ale přitom jsou to nadnárodní firmy a mnohdy se děje, a to je právě to smutné a těžko postižitelné, že ty nadnárodní koncerny tam nastrčí českou firmu a pak ji sežerou. Ano. No, na to je třeba si dávat pozor. A my jsme tady právě tak s panem předsedou, já teda nejsem ve straně, jenom jako díky tomu srazu ve Velké Dobré, takový sympatizant, a chodíme teď na ty stánky petiční s nima. No a o tom jsme mluvili a on to všechno zjišťoval a my jsme mu ještě prakticky pomáhali taky, aby zjistil, kdo to má na svědomí, kdo to podepsal, a komu to patří a tak dále. Jo, takže by bylo dobré, kdyby se všichni takhle o to zajímali. Tak jak ale nejenom o tu vodu, prosím vás, to je pan tam náš posluch, o všechno, tam je těch komodit daleko víc. Já vím, my se s panem Přetěho známe, takže Přetěho vás, ano. Jo, ano, no, takže mějte se hezky, zdravím všichni a držím palce. Na setkání, ano, 13. v sobotu 13. října předpoledne na Velké Dobré. Tak jsme domluveni s panem Milanem i s panem Jendou. Jo. Tak já díky a ten kontakt předám. Já už jsem si ho tady poznamenal, abych na to nezapomněl, takže ho předám panu Jirkovi. Tak. Ne. Já už jsem to. Tady píše Pepa Žižka, zaříkávač hadů. Ta paní to krásně trefila a podprahové reklamy na mě vůbec neplatí, tvrdím a mám to podložené, rád bych paní poznal. No, nevím, odkud byla. Takže já vám ještě jeden telefon a budu muset končit, protože máme od 19 hodin velice zajímavý pořad právě na základě toho, jak tam zvraceli na SPD s tím, kvůli tomu panu Papežíkovi. Tak máme pořad od 19 hodin s předsedou Jihomoravské organizace a z Brna s panem poslancem Janem Hrnčířem z SPD a budeme se právě o této problematice bavit. To jenom na informaci. A teď ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady je Milan, Severní Morava. Zdravím. Já volám jenom takové odlehčení, protože pořád řešíme pana VK dneska a já jsem se inspiroval včera, jak byly komentované zprávy a na začátku jste se tam zmiňovali o Pochem jako případné ministerstvo zahraničí, což mě inspirovalo k napsání mailu na příslušné sociální demokraty a na další orgány a stačilo mi k tomu jeden nadpis a jeden citát, nadpis z parlamentních listů z 1.9. Kdo patří na ministerstvo zahraničí? Poche. A teď naše klasika. Jaroslav Hašek, osudy dobrého vojáka Švejka za světové války. Poslušně hlásím, že ten pán je hotovej nezmar. Jako nějaký bouška z Libně. 18krát za večer ho vyhodili od Exneru a vždycky se jim tam vrátil, že si zapomněl, no dovolte, takovej byl vytrvalý, že se mohl stát ministrem. Ano, výborný. Tak to je vše, tak já se loučím. Mějte se hezky, naschranou. Tak vážení posluchači, já se loučím taky s vámi dneska v tomto pořadu. Ale neloučím se s vámi na dlouho, protože teď si dáme do 19. hodiny přestávku a potom si budeme povídat s panem Hrnčířem. A jak vidím, tak už tam jsou první dotazy právě na tohoto hosta
a vidím, že to je dotaz přímo docela ostrý, takže to bude docela dobrý pořad. Tak teď si dáme přestávku do 19. hodiny. V 19 hodin se budu těšit zase na slyšenou.